Tak a tady jsem v Saarbrückenu, Líško, a za chvilku máš volat. 4.7. 18:40. No tolik ještě asi není, to mě jde asi napřed. Fahrschule, autoškola. Tady je nějaká katedrála. Ještě tady byla jedna. No tam je KIK. Nějaká reklama. A nezdá se mi to moc veliké město. Ale prý to má nějakých 190 000 obyvatel. Tak já to zatím ukončím.